get some tequila. Takže poslední díl vás vítám pro dalšího videa. Ty vole, já fakt nemůžu mluvit. Jak vidíte, tak fakt nemůžu mluvit. Přeskakuje mi hezký hlas. A jsem hodně nemocná, asi mám angínu nebo něco, nemůžu vůbec polknout ani nic. Takže na Sesku vlastně chodím jenom na skok, aby si koupila staráčku. A chci vám jenom říct, že ode mě určitě nečekejte videa, protože tohle fakt nejsem schopná. Jako já si nejsem schopná vůbec se dokopat toho, že jsem šla na ten počítač. Takže určitě nečekejte videa, to jsem vám chtěla jenom říct, že jsem teď nemocná, zatím ještě nemám antibiotika ani nic, takže... jinak koukala jsem, že chybí asi 40 odběratelů nebo kolik do 3000, to je strašně úžasný. A myslím, že to nemůžu oslavit, jakože natočením nějakého videa nebo tak něco. Takže u mě to bude opoždění a já budu přemýšlet za co, 3000, jaký bude speciál, můžete napsat nějaký své nápady nebo do komentářů, co bych chtěla udělat s tajnou. A radši už to končím, takže já se tady s váma loučím a do odvolání nebudou videa ode mě. Zatím čus.